každý věřím vybere to, co za čím půjde, ať už je to motosalon nebo pro dítě nebo Vitex. Já chci moc poděkovat všem, kteří se podíleli na té přípravě, nejen pánům ředitelům, ale i jejich týmu. Chci poděkovat vám médiím za propagaci těch akcí, které opravdu budou určitě velmi zajímavé. Motosalon má 4 plné haly, jsou přítomny všechny významné značky na trhu. Je tady velká soutěž o motocykl roku. Samozřejmě naši partneři motocyklová sekce Združení dovozců automobilů zaslouží velké poděkování. A myslím, že to bude velké show nejenom v rámci přítomnosti kaskadérů a doprovodného programu. Ty detaily nechám na panu řediteli Maliákovi, ale myslím si, že i veletrh pro dítě, který je malé, je svým rozsahem velmi důležitý a jsou přítomní všichni hlavní hráči vlastně na tom poli. Plnohodnotná výstava vlastně za účastí všech značek. Veletrh Motosalon je v podstatě, co týče rozsahu, vlastně rekordní. Máme tuto chvíli 4 haly. Veletrh Motosalon by neproběhl bez našich partnerů, už teď zazvonil poděkování nejenom novým partnerům Združení dovozců automobilů v motocyklové sekci, ale rád bych taky poděkoval využití té příležitosti ostatním partnerům, kterých máme i záštitu, ať už je to Policie České republiky, BESI, město Brno a také vlastně Automotodrom Brno, který je partnerem akce. Pokud se bavíme o tom, že motosalon je rekordní, tak je potřeba také říct nějaká čísla. Co se týče firem, tak v tuto chvíli máme přihlášeno přes 140 firem, skoro 150 firem, které přivezou na 300 značek vlastně nejenom motocyklů, ale i příslušenství, doplňků. To znamená, že vlastně návštěvníci tady budou opravdu mít co nejenom obdivovat, ale i co nakoupit a pořídit. Co se týče motosalonu